Tak zpátky z dovolený, která nebyla tak úplně dovolená. Co jsi prožil nejlepšího? Skryt to nějak prostě, no? Nejlepšího, co jsem prožil. Tak nejhoršího. Nejhoršího? Ty vole. Tam toho bylo víc, no. Toho bylo víc. To bylo těch 5 dní půstu a do toho jsem ještě tam trénoval. A tak nějak jsem se snažil jít prostě až na hranu prostě toho, co snesu. A no, těch dnů tam bylo, nebo byly tam 3 dny, jakoby ty poslední z těch 5. A to jsem každý den dělal fakt nějakou náročnou fyzickou aktivitu. No a no byly tam momenty, kdy to bylo fakt jako těžký, no. Takže si 5 dní nejet? Těžký. Jako prostě fyzicky, že už prostě to bylo takový jako náročnější, no. Prosím? A takže si 5 dní nejet a do toho si dělal každý den nějaký... Jenom vodu a do toho prostě trénoval, no. A proč? No, nechtěl bych to úplně rozebírat ty tréninky, protože to mám tak nějak v sobě, si ještě potřebuju si to pořádně urovnat. Ty poznámky stojí z toho výletu. A proč? Protože mě to prostě takhle vedlo, no. Já teď už nevím, jak jinak to nazvat, než jenom tím, že se nechávám vést prostě nějakým svou intuicí, nebo vyšším já, nebo jak to chce kdo nazývat, tyjo, ale prostě po týdnu cestování tady v Evropě, Rakousko, Slovinsko, tam nějaký hory, a tak po týdnu tady toho cestování, vlastně ještě do Chorvatska jsem pak jel, tam, já nevím, 2-3 dny o super jídle, tyjo, plěskavice a na snídani a po tréninku. Moře, prostě pohoda. A tak jsem si řekl, tyjo, chce pročistit. Tak jsem si řekl, co je nejlepší na pročištění a na regeneraci je nejlepší půst prostě. Jo, a no jenže na regeneraci ono je potřeba k tomu půstu ještě udržet nějaký klid, jakoby, no. Takže jsem se vydal potom do Řecka na poslední týden své cesty a tam v Řecku jsem tam jsem se chtěl vydat především do Sparty, podívat se do Termopil, na bojiště vlastně, na to bojiště, kde vlastně čelili Sparťané vlastně těm Peršanům, perským nájezdníkům a vůbec se tam podívat do muzea, v muzeu jsem nebyl, že jo. A načerpat tam tu místní sílu, atmosféru. Jo, a tam jsem třeba, já nevím, u Termopil, přímo u toho místa bojiště, toho pomníku, tak tam nedaleko je tam takový horský pramen minerální, který vlastně teče a je to termální pramen, takže je teplý, jakože fakt hodně teplej. Tam jsem se v něm čvachtal tak dlouho, že jsem skoro málem jsem tam ztrácel vědomí, jo. Už jsem se tam držel na sílu a pak už jsem z toho lezl při tom půstu, už jsem z toho lezl po 4, tyjo, už jsem si tam jenom lehl do trávy nahej, ale ležel jsem a čekal jsem, jestli ještě vylezu od tam, protože to bylo fakt, ale musím říct, že pak jsem se cítil úplně úžasně, jo, že no potřeboval jsem ze sebe smít nějaký nečistoty, který jsem prostě sebou dlouho vláčel a tam jsem si jasně řekl, tohle prostě už nechci a prostě začal jsem tak nějak a i sám to teď cítím, že začal jsem prostě žít úplně jinačí život, no, nebo začal jsem žít jinačí život, začal jsem i tu stravu jsem začal především víc řešit. Takže to je velká změna. A ta inspirace k tomu půstu, ta byla tím místem, nebo to už byl plán předtím? To bylo tak nějak přirozený. Já jsem byl vlastně na masáži u svého kamaráda, vlastně v Mrázléči. A tam jsme se bavili hodně o tom půstu, že to je prostě první den
navýší se ti, kámo, růstový hormon o tolik, 20% tesťák se ti zvedne, druhý den ještě 2x tolik, třetí den, kámo, je to úplně nejlepší věc, a hlavně ty prostě jak nejíš, ono to tělo se začne samo obnovovat prostě a jo, teď mě tady začaly lítat tady tyhle ty benefity, jo, toho. A já jsem si řekl, sakra, teď prostě nehledě tady těchto věcí, chci se prostě držet několik dní fakt čistý. Jo, tak a potom začít zase jíst hezky, jo, ne žádný prasárny. Samozřejmě jsem to pak musel trošku dokrmit. Takže smažák v housce nebo? Ne, smažák v housce, tam poslední 2 dny v Řecku, potom pustu, tak jako já jsem jedl zdravě, tam ty řecký salát, že jo, ryby prostě z moře, protože tam prostě tyhle ty věci jsou tam na denním pořádku. No ale ještě jak tam chodí ty, to byla taková moje neřest, to jsem musel. Sladkost. Jsem musel, tam chodí, já jsem šel pak na ty 2 poslední dny, jsem si koupil hotelový pokoj, pronajal hotelový pokoj vlastně u pláže hnedka a takže jsem tam na pláž měl hnedka kousíček, jsem tam lítal furt tam a zpátky. Tam jsem si koupil obyčejný lehátko mezi lidma prostě na té velký dlouhý pláži, žádná super pláž někde, kde si v ústraní nebo prostě skalka nebo něco, tak jsem tam šel sám. Lehl jsem si tam mezi ty lidi a ležel jsem, jenom jsem ležel prostě a poslouchal jsem jenom to, že to moře jak šumí a jak se tam děcka čvachtají. No a chodil tam kolem chlapík a nabízel, já už nevím, si nespomínám na ten název. On takový malý smažený polštářky, takový válečky. Jo, a to jsou prostě, oni to v Chorvatsku prodávají nějaký ty krofne, ty velký koblihy, tak tam prodávají takový malinký válečky, tyjo, ale strašně chutný, sladký, politý čokoládou, tak jsem si vždycky. A jednou poprosím, no, Borec, už šel za mnou, po druhý za den, tak už šel znova za mnou. Dal jsem si to 2x maximálně, ale to byla snad moje taková jediná neřest, no, ale doteďka prostě, vím, že na tohle to budu vzpomínat celý život. Sladkosti z pláže. No, sladkosti z pláže. Zrovna tady tato kravina, to bylo takový těstíčko prostě osmažený, naplněný medem a trošku čokolády. Jo. A jelikož prostě jsem tam jedl fakt už jenom prostě ty řecký saláty a olivy a prostě ty místní zdraví dobroty, tak jsem si řekl, že tady tímhletím se trošku toho zprasím. No. Odměníš. Odměním, tyjo, ať prostě ještě nezačnu žít úplně život mnicha, tyjo, v horách, tyjo, ale ať ještě trošku zůstanu chvilku člověkem. Aspoň na chvíli. Dobře, takže to byla zábavná dovolená, potom se zvrátil, byla promoce. Je to tak, já jsem přijel do Brna. Jak jsi to prožil, nebo jak to na tobě zapůsobilo? Jak je to nějaký akt, ne, takovej? Nevím teda, jak je to teď v koroně, ale... Celá ta cesta, já jsem prostě, vydal jsem se z Řecka a jel jsem. Autem? Jel jsem autem zase zpátky, že jsem měl autostan, já jsem spal v tom autostanu. No a já jsem jel na jeden zátah, jakoby, že to odjedu do Česka, ukazovalo mi to nějakých 13 hodin. Aha. Nevěděl jsem, že se na 8 hodin zaseknu na maďarských hranicích, srbsko-maďarských hranicích a budu tam prostě 8 hodin popojíždět asi po 20 cm, tyjo, takhle 6 hodin, tyjo. Jako v koloně? V koloně, jasně. Ano. Což prostě bylo takový trošku vyčerpávající. No, poslouchal jsem audioknížku po cestě, ale... Jakou? Tyjo, kterou jsem poslouchal. Umění mít věci u prdele. Jasně. Jo. Takže tak, no, to bylo taky jak... Takže to korespondovalo se situací. Jo, přesně. A trvalo to teda 2x tolik pomalu? Trvalo to 2x tolik, no a já jsem na ty promoce, já jsem z toho Řecka na jeden zátah prostě a s tím čekáním a s těma všema kolonama a to, tak jsem dojel do toho Brna na ty promoce přímo za 2 hodiny, za 2 minuty 1 hodina a v 1 hodinu to začínalo. Vzal jsem si od kamoše rychle oblek, který mě tam přinesl. Rychle jsem si ho tam na sebe nasáčkoval za běhu. Obul jsem se o to a vběhl jsem do fronty, stoupil jsem si
a teď jsme vyšli všichni a teď trumpety. A já kurva, a jsem, tak jo, jdem do toho. Slavnostně přísahám, slavnostně slibuji, děkuju, jdeme dál. No a takhle jsem tam převzal si vlastně ten bakalářský titul a no bylo to. Takže jsi to nestihl moc užít, bylo to ze startu. Je to tak, no. Bylo to hnedka, ale jakože ten kontrast toho, jsem několik hodin jedeš a už jsem měl takhle, už jsem dechový cvičení, soustředěnost, tohle, poslouchej, hudba, naplno, otevírej oči, naser se a jo, furt jsem jako se snažil držet tu pozornost, protože už po tolika hodinách té cesty už jsem jako už ta soustředěnost potřebovala dostávat dávku. Jo, kafe jsem si po cestě ani nestihl dávat, takže jsem si dal rychle guaranu, jsem tam měl po ruce, tak jsem si ji rychle nasypal na prst. Tu jsem smrkl nosem, tyjo. Protože na tu sliznici se to dostane nejrychleji, než abych si tam dělal pitíčka po cestě, takže takhle tímhletím způsobem jsem se aspoň trošku probudil. Jel jsem, přijel jsem tam, vběhl jsem do místnosti a jdeš a najednou trumpety. Seš úplně v jináčím světě a najednou tohle, co mám dělat? No řekni, slibuji, řekni tam tohleto, dělej přesně to, co my. Já říkám, no tak jo, no. Takže díky bohu, že jsem to stihl už jenom kvůli celému tomu obřadu, kvůli těm lidem, kvůli... A s kým jsi tam byl třeba? S kým jsem tam byl, tak byl jsem tam jakoby lidé z našeho ročníku tam byli, ať už z denního vlastně toho oboru, který to studovali jako na denní studium a i dálkově. Jsem to studoval vlastně ještě s klukama od nás dálkově. Ze třídy. A nějaká rodina nebo kdo? A je samozřejmě rodina a rodinu jsem tam měl, že jo, tak spousta lidí, spousta děcek kolem tam měli rodinu. No a pak jsem měl na úžasný rodinný oběd, jsme šli potom a super. A skončila dovolená. Skončila dovolená, no zase zpátky, tyjo, tady to. Ale tak nějak cítím, že no, jedeme dál a let's take it. Jdeme pro pás. No a co ten závěr té školy? Vybavuješ si z toho nějaký momenty, který byly... Závěr školy? No, tak dělal jsi závěrečnou práci a zkoušky a tady ten jako nějaká další zkouška na tom životě, v tom životě to je, že jo? Je to tak, no. Tak to porovnání třeba s něčím, jde to k něčemu přirovnat, nebo jak jsi to jako pojmul? Jestli k tomu jako nějakému sportovnímu výkonu nebo k nějaký přípravě? No ze začátku jsem si říkal, tyjo, půjdu tam jak do zápasu, jo, připravený a jdu tomu čelit prostě a pak jsem si pak vlastně uvědomil, já už do toho zápasu jdu takhle, jakože prostě co se děje, jo, jakože bez emocí a normálně, tak prostě jenom jdu, jo, protože když chce člověk zazářit a vůbec celkově odsud něco dostat z té mysli, tak ji musí nechat uvolněnou a být prostě jenom sebevědomý, být v pohodě a přát prostě to nejlepší sobě i ostatním, i těm učitelům, že jo. A tak no. Takže tady tímhletím způsobem jsem k tomu přistupoval, prostě jak k zápasu, no. A vůbec celkově ke všem těm situacím, kdy je potřeba podat nějaký výkon. Teď tady, nic víc, všechno mám, všechno už je. Dobře, ale tak jako, že jo, lidi mají určitý představy o tom, jak se učí třeba, nebo co se děje, tak když vezmeme třeba ten poslední týden před těma zkouškama, co se ti jako dělo? Poslední 3-4 týdny, já jsem jako seděl doma a jenom jsem se tyjo, fakt šrotil. Občas to bylo takový, že jsem se zasekl na něčem, teď mysl mi odputovala někam, pak jsem zjistil, sakra, musím zpátky. Do toho jsem měl milion božích dotknutí, kde jsem si musel napsat nějakou mega inspiraci, co mě prostě zasáhla, tyjo, tak jsem si to rychle tam psal, takže mám milion papírků, co jsem si tam prostě, protože když se na něco zaměříš a celý den seš už vlastně v nějakým tranzu, jakoby, a učíš se to, tak pak už najednou tam, jak ta mysl proudí a najednou zjistím, že sakra, já se vůbec neučím a přemýšlím nad tím, jak dávat prostě bomby a jak se pohybovat, jo, jak úplně jinakým způsobem.
No, takže můj třeba měsíc před zkouškama vypadal tak, že jsem prostě každý ráno vstal, hodinu jsem si otrénoval dechové cvičení, protahování nebo cokoliv. Ne cokoliv, měl jsem ten stejný trénink a jel jsem ho měsíc. Akorát pak nějaký doplňkový cvičení jsem si vlastně tam zadal a pak jsem se celý den vlastně učil, seděl jsem nad tím a učil jsem se, snažil jsem se to rozvrhnout. A samozřejmě čím víc jsem se na to soustředoval, tím víc toho přibývalo ke konci a bylo toho úplně mega, takže jsem musel zrychlovat furt a no, ale díky bohu za to, no. Díky bohu za to. Teď konečně můžu, tyjo, ani prostě jsem to předtím nedokázal ocenit, jaká svoboda té volnosti toho rozhodnutí je v tom, jakou svobodu člověk pociťuje v tom, že si může otevřít knížku, kterou vlastně sám chce a jenom se ji učit a nasávat ty informace jdou úplně sami prostě do té hlavy. Že teď jsem si prostě mám knížky, několik knížek, které prostě sám chci studovat úplně přesně tak, jak jsem studoval a jsou to věci, co se týkají prostě zápasu, sportovního výkonu, práce s psychikou. Tak řekni klidně nějaký, jak to napadne. Tyjo, teďkom čtu o Wim Hofovi, čtu od Koláře, se stresem vlastně. Jasně. Jo. Mám tam víc toho, duchovní nauky a tak. Pranayama, práce s dechem. A ta euforie potom, když to jako dopadlo dobře, tak byla nějaká, nebo si jenom zase měl pocit dobře odvedený práce? Potom po té zkoušce, potom v tom dnu, že jo, nebo potom výkonu? Tyjo, tak napůl. Pocit dobře odvedený práce, protože člověk ví, co zatím stojí, že jo. Jak to probíhalo, ten akt, jako když jsi dozvěděl, že se to teda povedlo, nebo jak to jako na té škole bylo? Jo. Na té škole dozvěděl jsem se to tak, že vlastně jsme byli všichni tak nějak, jsme byli předvoláni před tu komisi, že jo? Tam jsme byli postupně vyzkoušení z těch jednotlivých témat, na kterých jsme se učili, byli 4. A potom jsme vlastně šli do vedlejší místnosti a pak nás zavolali všechny a řekli nám ten verdikt vlastně jako před všema. Přede všema nám řekli, kdo jakým způsobem uspěl, kdo měl jaký hodnocení a tak. Byl tam někdo, kdo teda odešel i zklamaný? Jo, jeden tam byl, no. Je to chudáka, obětovali. Ale tam to spíš nebylo úplně, nebudu nic říkat. To spíš nebylo jako skrz vědomosti ho měl, ale spíš jenom to vyjádřit prostě správně, úhledně. A na to, stres, na to dbají taky tam u nás, no. Nebo vůbec celkově na těch fakultách, že je potřeba se vyjadřovat prostě, no. Dobře, no, tak začíná období 2 měsíců, takový zajímavý možná, příprava na 2 soupeře. Je to tak. Ještě se tam dere jeden, co ten Rakic. Jak ty na to máš pohled, že vlastně on v podstatě každý měsíc dá nějaké vyjádření, že buď že se ho bojíš, anebo že se schováváš, anebo že čekáš 2 roky na zápas a takové věci. Já nechci, aby to bral nějak špatně. Jo, však. To říkám, odpovídám, já nechci, aby to bral nějak špatně, ale já nemůžu mu teď věnovat pozornost. Jo, já mu nemůžu věnovat pozornost ani těm vyjádřením, na který bych třeba občas jako rád zareagoval, ale nechci, protože kam jde pozornost, tam jde energie, nemůžu, teď si to nemůžu dovolit. Teď je to a on to snad musí pochopit i z mýho hlediska. Ne, já tomu právě taky nerozumím, že to tak trvá už dlouho, že furt vlastně se připomíná. Já to chápu, ale když teda se k tomu mám nějak vyjádřit, musí si uvědomit, že mě byla nabídnuta šance vlastně jít o titul. A já jakožto bojovník prostě, nebo takhle jsem to vždycky bral prostě celou tu cestu. Bojovník prostě jdu s kýmkoliv a je mi jedno kdy, co a jak. Tak jasně jsem řekl na začátku záměr UFC, že bych chtěl jít k UFC pásu přímou cestou. A jelikož tahle ta cesta se mě tam nabídla a já jsem řekl ano,
tak tím pádem pro mě všechny ostatní cesty nebo všechny ostatní nabídky a možnosti tím pádem odpadají. To je tak, když se člověk rozhodne se vystudovat Masarykovu univerzitu, tak nezačne do toho studovat další obory, které jsou kontra, nebo jo. Když chce člověk dojet do nějaké cílové destinace, tak nezastavuje všude možně, aby mu na tu cílovou destinaci zbylo, já nevím, půl hodiny, minuta, aby tam, jo. Když tam chce dojet, tak jede přímo tam a tam dotáhne prostě věc do konce. Se vším všudy. Absolutně. A tohle to teď prostě dělám. Nic jiného, ať prostě si pod tím nikdo nebere nic jiného, že se vyhýbám, nebo že nereaguju, nebo že se schovávám, nebo něco. Tohle to je pro mě... Ani to pro mě není srandovní a ani takový nějaký, protože tomu nevěnuju pozornost. Super. No, takže novinka v kariéře. Jak přemýšlíš nad tou situací, která je teda teď na stole? To znamená náhradník na zápas, to znamená být 100% připravený na zápas v den zápasu. Možná nebude, možná tak. Bude a možná bude s jedním nebo s druhým. Tak co je dneska, když je, já nevím, začátek září, co je jako v té hlavě a kam bude postupovat ta příprava, nebo jako bude to jinak, nebo to bude vlastně úplně stejný jako vždycky? Už nic nebude stejný. Teď už cítím, že veškeré mý přípravy už nebudou stejný a tak nějak jsem začal trénovat trošku jinakým způsobem. Šetrnějším pro tělo. Jako po Reyesovi nebo ještě před? Po Reyesovi, protože už prostě není čas a už nemám prostě nervy s tím furt dělat dokola ty stejné tréninkové chyby, že jsem se vařil prostě to tělo úplně zbytečně v některých chvílích a teď už jsem prostě najel, nebo tak nějak nabil jsem nějakého učení, nějakých zkušeností, který prostě chci teďkom využívat prostě v té přípravě. Vím, kdy a jak do toho fyzična šlápnout, abych byl ve skvělé kondici před tím zápasem, a do té doby jet vlastně v takovým udržovacím módu a konstantně pracovat na věcech, které teď jsme si nad tím byli sednout s týmem. Řekli jsme si 3 odrážky, co je potřeba na čem je potřeba u mě zapracovat. A tady tyhle ty věci jsou pro mě primární a konstantní. Jo? Mimo to, tam jsou ještě vlastně věci jako Blachowicz se nějak pohybuje a techniky na něj nějakým způsobem, který fungujou. Teixeira, na který nějakým způsobem pracuje a techniky, které na něho nějakým způsobem jako fungujou. Ale tady tyhle ty věci, jeden nebo druhej, to si tam hodím podle toho, jestli vůbec ta situace nastane nebo ne. Já je tak nějak mám v hlavě, ale to, jestli si tam tu jejich disketu hodím do té hlavy, tak to teď ještě nepřipadá v úvahu, protože já se primárně zaměřuju na sebe rozvíjení těch věcí, který pokládám prostě i já, i můj tým pokládáme za prostě ten správný výraz, no. za hlavní, jo? Na kterých když zapracuju, tak ani jedna disketa, ani druhá disk s ani jedním z těch 2 nebude potřeba, protože prostě už budu na takový úrovni, že ty 2, že s nima, že je zvládnu lehce a hravě. Jo? Takže tohle jsou především, a tyhle 3 věci nebudu říkat, Jasně. Prostě jsou to nějaké naše interní věci. A na těch prostě makat takovým způsobem, abych prostě toho dosáhl. A jestliže tam přijde jedna z těch 2 variant,
tak tu mám během týdne, 2, protože jestliže se něco takového stane a přijde ta situace, že bych s jedním z nich šel, tak já si toho člověka hodím do hlavy a jsem s ním 24 hodin, 7 dní v týdnu, prostě furt. Vím, jak se hýbe, pár věcí si tam řeknu o něm, podívám se na to, jak dýchá, podívám se na to, jaký má energetický rozpoložení, podívám se na to, jak pracuje se svou soustředěností v prvním kole, v půlce prvního kola, na konci prvního kola, v druhém kole, 3., 4., 5. A takhle si toho člověka jenom prostě rozeberu a to už prostě, to už tam mám v hlavě a už jenom co se týče toho strategické a taktické stránky, to už se prostě potom přizpůsobuje. No. Takže speciální tréninky v podstatě se teda jakoby nebudou navyšovat v tom, že by ses připravoval jako na 2 lidi, ale bude to spíš o tom, o tobě. Je to tak, ano. Okay, super. Když se podíváme na ten jejich zápas, a měl bys jenom jako teda vlastně na základě tohohle zhodnotit, proč by měl vyhrát Janek nebo Glover, jako která je ta jako největší přednost. Jako asi sledující, co vědí a znají, tak vědí, ale jaký je ten tvůj pohled na to, jakože když si řekneš, tak asi vyhraje Janek, protože má nějakou jako nevím, asi větší rány v postoji nebo něco, nebo je tam něco, co ty dokážeš takhle zhodnotit jako z toho, jak je vnímáš jako zápasníky? Ano. Vždycky říkám, nechť vítězí lepší, ale jasně jsou tam vidět pro a proti, že jo? A těch pro tam má víc Jan Blachowicz. OK, já se úplně neptám na to, kdo by měl vyhrát, ale když by někdo měl vyhrát, tak jako co je to jeho navíc, proč by se to mohlo stát? Co je to jeho navíc? Z jedné nebo z druhé strany? Co je to jeho navíc? To navíc u toho Blachowicze je, a to se mně líbilo, to mě trošku i vybičovalo do toho jít vlastně pracovat sám se sebou, trošku tady v tomhletom zvýšit tu práci a to je jeho soustředěnost. Nádherná soustředěnost, jo. Když jsem ho studoval vlastně, když šel zápas s Dominikem Reyesem, tak no prostě já z toho mám úplně, fakt mám z toho úplně radost. Když vidím člověka, když jakým způsobem je v tom zápase ponořenej a jak dokáže vnímat prostě ty maličký detaily, které tam rozhodujou. A to jsem právě tam u něho viděl. Jo, a vůbec potom, když vezmu v potaz jeho příběh UFC, kdy byl málem na Vyhazovu, a otočil to až vlastně k titulu, tak tyjo, to je prostě, to je nádherný. Jo, a no nevím, jako jestli se k tomu vyjadřovat. Myslím si, že on tak nějak z toho jeho počínání a z jeho rozhovoru a všeho, z té jeho dobré nálady, si myslím, že ví jak na mě, ale absolutně neví, že já jsem od zápasu k dalšímu zápasu úplně jináčí člověk. Úplně jináčí člověk, jináčí zbraně v repertoáru a do toho zápasu, ať už vyhraje kdokoliv, teď úplně nehledě tady toho, co jsem říkal, ať už vyhraje kdokoliv, nebo půjdu další zápas s kýmkoliv, tak tam půjdu opět zase jako nová úroveň prostě. No a kdybychom se podívali na toho Glovera, co tam jako cítíš, že by mohla být ta jeho jako zbraň u něho, Janka zase? U něho je toho, tam je to velká houževnatost. Strašná houževnatost, vydrží a především ta zem. Především ta zem. No. Má tam prostě letité zkušenosti, které může jako zkušený matador prostě využít. No. Jo, jako ať už proti Blachowiczovi nebo proti komukoliv. No.
jsou vlastně asi fakta, takže to... Jo, to jsou fakta, já nevycházím z ničeho jiného než z přímých věcí, protože ty věci, co jsou zjevný a jasný, tak ty člověk pod tím tlakem prostě udělá. Jo? A půjde tou nejjednodušší cestou. A půjde tou nejjednodušší, pokud fakt si neřekne, jo, tohle to je potřeba změnit a to už neudělám a bude na tom lpět, jenže v jeho věku už tady už se to nestává, že by člověk tady už je to těžší tady tyhle změny nebo obměny dělat. Jo? Jsem to nemyslel jako jednodušší, ale spíš pro toho člověka jednodušší, co má zažitý, nebo co je prostě umí jako dobře a je o tom přesvědčený. Na jakém místě bys chtěl bojovat o titul? Mluví se o Evropě, kdyby to mělo být Polsko, nebo s Polákem? Tak... Jo, jestliže budu bojovat o titul, tak mi to fuk, mě to je fakt jedno, ale už z hlediska vlastně podpory lidí nebo diváků, aby si to ty lidi užili taky, tak si myslím, že by byla skvělá evropská půda prostě, no. To doufáme všichni, no, tak snad se to povede. Příprava běží. Co nějaký plány kolem toho? Napadne tě něco, co je teďka ještě jako třeba letos aktuální, možná mimo zápas, nebo no nějaký aktivity nebo něco? Aktivity. Tak jelikož mám milion aktivit ještě teďkom, tak první krok, co bude, tak všechny aktivity takhle utnu. Super. A přestanu se věnovat všelijakým kravinám kolem, ať to je možná nějaký fotbal, jenom že si s klukama zakopat u nás, ale to je jenom fakt jako výjimečně. Jo, to jenom, abych se dostal úplně mimo, protože mě prostě naplňuje, když si můžu ten svůj svět vytvořený prostě v té hlavě těma milionama věcí, co mi tam schází, věcí, co dělám dobře a věcí, co jsou tak nějak, tak a všechny je postupně prostě plnit a tak mimo to, tak prostě si občas zajdu jakoby trošku, já nevím, zakopat nebo prostě nebo něco. Ale prostě všechny ty akce kolem, co jsou, tak prostě snížit ty aktivity prostě na minimum a jenom se prostě čistě věnovat tomu svému boji. Doma mám prostě skvělý zázemí, jo. Možná se podívat na nějaký kemp, možná se jet na nějaký kemp a tam prostě fakt týden, 14 dní prostě šlápnout, máknout, zarít do sebe prostě ty správný principy utvrdit v sobě. Dlouho jsi to neudělal? Dlouho jsem to neudělal, přesně tak. Několik let už. No. Jo. Jsi byl naposled na kempu v zahraničí? Nevím, no. Bylo to, myslím, ve Švédsku naposledy, no. A to už je bylo určitě před koronou, takže to už je více jak rok, no, určitě. Ale zase na druhou stranu, já a můj tým pracujeme tím způsobem, že si uvědomujeme fakt do morků kostí, bez nějakého vymýšlení a dosazování prostě kravin, si uvědomit, jaká je realita, na čem zapracovat a co proto prostě v té tělocvičně udělat, když si tam přinesu toho sparring partnera a co tam prostě dělat. A já si v hlavě už sám hodím. Boom, je souboj. Je boj, jsem v kleci, jsem tady, teď. A přesně takhle si to zvizualizuju. A teď udělám tuhle techniku, takhle. OK, nacvičím si to, pak si to projedu pod tlakem, takhle a tenhle ten zážitek si vezmu jako zažitej a pak to necháš bejt, ale už to v tobě prostě, už to v tobě je, že víš, že přesně tu klec, kterou vidíš na obrázku, kde budeš bojovat, tak přesně tam tohle to udělám. Když na to přijde, tak tam to udělám. Udělám to prostě tak, jako že se
Jirka jmenuju. Dobře. A nějaký sparring partnery? Asi furt stejně, nebo něco? Tak teď jsme začali opět zase tréninkovou, nebo tenhle týden jsme začali tréninkovou přípravu zase dvoufázovýma tréninkama. Úplně nádherně, tyjo. A úplně jsem z toho prostě úplně nadšený, že to tady tímhletím způsobem může fungovat. A tam je co teda, Andrés? A s Andrésem Raškou a s klukama od nás z gymu, ale jak říkám, rád bych vyjel někam do gymu, do nějakého gymu, nějaký kemp, nebo tady s klukama z Prahy vlastně se trošku potahat, jo. Ale držet to furt pod pokličkou. Já prostě ten plnej full power chci prostě fakt ukazovat až v kleci. Protože tam už to pak přechází do osobních rovin a tyhle věci nerad tahám prostě mezi ostatní sparring partnery. Jo, protože souboj samotný v té kleci, to je životní ukázka prostě. Ukaž prostě před celým světem, co umíš. A tam nejde jinak, než jít prostě s celým svým srdcem, s celým svým prostě vším prostě, co umím. Jelikož prostě je naše řemeslo zaměřeno na to prostě jít a vypnout z toho druhýho, tak to prostě nechci to dělat prostě na tréninkách. Jo, a jít tam prostě s tím zaměřením, že tam jdu fakt toho druhého vypnout jako, a dělat to na tréninku. Když člověk si to zažije, tenhle postoj, s jakým tam jde do toho zápasu, s tím jako být v té plné síle, tak to nepotřebuje na tréninku furt opakovat, protože už to má v sobě. Má tam tu sebejistotu. Mám tu sebejistotu. A jestliže ji člověk cítí a ví a je jí věrnej té sebejistotě, tak nemusí prostě nutně na trénincích se tam furt dokola vypínat s kamušema prostě, jo, s lidma, co jsou prostě okolo. Tam bylo hrozně hezký, že Miloš Petrášek o tom vlastně mluví, takže se ho furt ptají, jaký je to spárovat s Jirkou Procházkou, a on odpovídá, že vlastně nikdy nespároval s Jirkou Procházkou. Jo, ale to bylo hodněkrát, ale vlastně, že on ví, že ten zápas je úplně jiný potom. Je to tak, ale to věřím, že i z jejich strany, jo, a i v jejich, nebudu říkat, prostě i spousta zápasníků tam má i v těch zápasech se ještě drží zpět hodně. Jo, bojí se uvěřit tomu, té svý síle, vzít jí jako prostě výchozí pozici a nemít co ztratit. Absolutně nemít co ztratit a jít tam prostě fakt zazářit. Super. Poslední věc. Bylo nějaké setkání s fanouškama, plánuje se nějaký další. Jak to hodnotíš zpětně, ten den vlastně, jako, že bylo to něco novýho pro tebe, poprvé dá se říct, že v takové skupině. Myslím si, že na to byly celkem zajímavé ohlasy, hezká historka s klukem na vozíku, který potom ještě, že i vlastně přítelkyně psala, že to pro ně byl zážitek a tak dále. Tomu se musím ozvat, jak na tom je? jestli trénuje, jestli trénuje, jestli už maká na těch nohách, jo. Protože vlastně on je z Chomutova, tam jsem dřív jezdíval a chodí vlastně k jednomu pánovi, který pracuje tam s lidma, co se týče rehabilitací a tak různě. A jako byl jsem tam jednou za ním a musím říct, že fakt jakože pracuje tam i s lidma na vozíku a normálně dává lidi dokupy takovým způsobem, že ty lidi prostě zase bez problému dělají cokoliv. Jo. A zase je to jenom otázka prostě tohle.
zase jenom otázka tohodle a pak ze strany toho chlapíka, co ví, jakým způsobem poradit, co dělat, jak cvičit, jak tu svoji vůli namáhat správným způsobem. No, takže doufám, že v tom udělal nějaký pokroky už. A hodnocení nějak toho dne? Takhle jako, že s odstupem, hodnocení toho dne, když na to vzpomeneš? Bylo to v super přátelské atmosféře a myslím si, že další vlastně tady tohleto setkání bude úplně podobný, bude stejný, podobný, no. Akorát si udělám zase trošku jinačí rozvrch, ať tam určitě nebude projíždět to stejný, ať se prostě, jestli tam přijdou někdo, kdo tam byl, tak projedeme zase další věci a ať prostě udělám si v tom lepší systém, no. Těším se na 27.11. tady v Praze na další seminář se mnou a věřím, že si to určitě užijem. No nic, jdeme dál, zpátky do práce. Vítězství.